Talk Show s Tomášem Perutkou na Rádiu Valašsko. Rádio Valašsko. Dámy a pánové, slyším. Ano? Víte? Ano, pochopili jste dobře, dneska jsem rozhodčí, ano. A my máme totiž ve studiu hráče Nového Jičína a Vsetína. V sobotu bude totiž play-off druhé hokejové ligy a my jsme se rozhodli, že budeme mít play-off druhé hokejové ligy už pátek. No, podívejte se. No. Ano, tohle je prosím vás novodobé kluziště, velmi nová a moderní aréna hokejová. Rádia Valašsko, ano, to je Rádio Valašsko Arena. No a my s tímhletím půjdeme do studia a uvidíme tedy, jak tedy si samozřejmě kluci s tím nějak... Oni si budou určitě trápit, nebo ne? Uvidíme, tak pojďme na to. Pojď za mnou. Jak mi to sluší? Je strašně moc lidí ve studiu, tak já se ani nedostanu k mikrofonu, tak výborně. My jsme si totiž na kluky z Nového Jičína a ze Vsetína připravili hokej. To je velmi originální pro hokejisty, ano. Ale ten hokej samozřejmě v rámci studia nemůže být na ledě, to by asi moc nešlo. Takže já nevím, kde to sehnat, musím říct. Ale máme tady novodobou arénu z roku 1965, bych to řekl tak. Jako, je to takový ten klasický stolní hokej dětský, malý, a navíc jenom tři hráči proti třem. Jo, takže tohle a budeme samozřejmě hrát velmi rychle, aby jsme aby to bylo velmi rychle. Já jsem mimochodem rozhodčí. To bohužel posluchači nevidí, ale uvidí to na Facebooku Rádia Valašsko, že jo. Tak, já myslím, pánové, jestli byste se k tomu mohli nějak tak vyjádřit. Vsetínští budou mít červené dresy, protože žluté hráče nemáme ani zelené a takové, vy občas používáte ty retro dresy červené, no a Jičín bude mít modré dresy. A. Představte si, že hrajeme finále playoff druhé hokejové ligy, je prodloužený rychlá smrt, prostě kdo dá gol vyhrál. Jo. A můžete se zúčastnit samozřejmě všichni čtyři, protože jsou tam na každé straně tři hráči. Akorát nevím teda, kdo bude chytat, jako na straně Vsetína je to jasné, tam asi Petr bude chytat, to je no a jak si to rozdělí Nový Jičín? Na straně bude chytat. Já nevím, jestli mě slyšet, je slyšet trošku. Já to vemu. Problém u brankaře je, že musí být i útočník. To je nádherné. Takže já tady jako rozhodčí písknu, jo. Pojďme, já stopuju, začne prodloužený, pánové, kdo dá gol, vyhrál a stává se tam. Tak, dobrý, tak. Házím puk, jedem! Ano, k kotouči se dostali Nový Jičín, vyhazují. To bylo hodně rychlé, rozhodnu to bylo během 5 vteřin. Autorem jestli se nepletu, Petr Hormada. Který rozhodl, bylo to tak? Bylo to tak a byl to můj premiérový gól. Premiérový gól, ale ve finále play-off druhé hokejové ligy, takže blahopřejeme. Chce se vyjádřit trenér Nového Jičína k tomu výkonu? Od všemi to byla krásná nahrávka na ten gól. Takže jsem se přepsal asistenci. Talk Show s Tomášem Perutkou na Rádiu Valašsko. Poslouchejte v pátek od 9, v repríze od 18 a v sobotu od 12 hodiny. Rádio Valašsko. Rádio Valašsko.